Takže ahoj, já vás zdravím, metr pár na nový video, vítám vás u tohohle videa, chtěl jsem točit ask, ale nechce se mi. A jak říkají motivační koučové, v životě se nejvíc posunete tím, když neděláte to, co se vám nechce dělat prostě. Prostě když se vám něco nechce dělat, vysadete se na to. Tím pádem ask natočím později, každopádně. Již delší dobu plánujeme dražbu tohoto obrazu, který vznikl speciálně k singlu Metr párna, který jste mohli vidět na tomto kanále. Doufám, že jste ho viděli a že se vám líbil. Týna, nekurvi ten obraz, je to cenná věc. A dražba bude probíhat na Instagramu formou takovou, že kdo nabídne vyšší cenu, do zpráv toho je. A vím, že někdo třeba nemáte Instagram, tak si když tak stáhněte, anebo třeba ho máte a nepoužíváte, tak kdyby, aby vám to náhodou neuteklo, tak to začne dneska. A pak je tu ještě jeden obraz, ten bude se taky dražit, ale tam je vyvolávací cena 500 000. Ten je z roku 2017. A vlastně Lucia byla u zrodu tohohle projektu, dá se říct, protože je na prvním videu na tomhle kanále a první cestování vlastně začínalo s ní. A teď je doma, nemá co dělat. Čeká další plot neboli potomka. A samotnou jí napadlo, že udělá tohleto. Ani nevím, jaký to napadlo. Každopádně mně se to líbí velice. A můžete to mít doma ve svém příbytku. Jakožto unikátní kus, nebo nevím, můžete si to koupit klidně do galerie, nebo do muzea, kam chcete. Jako fantazie se mezi nekladou, klidně, jestli bydlíte v jurtě do jurty. To je asi úplně jedno. Důležitý, pokud jste fanoušci projektu Výkup cestopis, tak je to fakt nefalšované unikátní dílo. Tady můžete vidět, že to je fakt z roku 2024, podpis Lucia Palo. Tady můžete vidět Crocs. Jsou tu různé atributy schované, to už je na každém, jestli se mu to líbí nebo ne, ale je to asi to hlavní, co jsem vám chtěl říct, protože ask natočím až později, teď půjdu radši ven se psem a věnovat se přírodě a meditaci. Nicméně můžete napsat otázky do asku zde dolů do komentářů, mám už jich dost, ale čím víc otázek, tím víc otázek. A na některé otázky se prostě neptá. Tak proč se stejně zeptá, tak to mě deptá. Napište do komentářů, když tak otázky do ásku. Jinak máme toho hodně. Dneska vyjde na Hero Hero rozhovor s Hadesem. To, co vyjde příští týden zde na YouTube. A potom vyjde celá verze vyjde na Hero Hero. Myslím, že to bude velice zajímavý. Budeme se bavit o užívání různých věcí, různými způsoby. Ale tak celkově. Máme předtočeno hodně rozhovorů a máme zajímavý hosty, který přijdou, to budete ještě čumět, kdo přijde. Koupili jsme nový mikrofon, nový světlo, takže tak, jakože nesereme na to, ba naopak šlapem do toho. Takže díky všem na Hero Hero. Nekupujeme za to skéro, ale mikrofony, světla, ale spíš máme zajímavý hosty, jakože fakt. A Hades tam bude už konečně dnes, protože furt mi píše, kdy přijde ten Hades PS 666. No dále máme video. Mám videa z Dominikánské republiky. Navštívil jsem paní, znova jsem zdolal nejvyšší horu Karibiku, zde na tam nebyla. Pak máme videa z jízdy s jednorožcem. Pak máme videa z nákupu mého auta, které vám brzy představím, z čeho mám ještě videa. Máme videí tři prdele, no, ale teď prostě přes léto. Za prvý vždycky lidi méně čumějí, protože chodí aspoň někam se podívat, to je dobře. Za druhý je vedro, takže se nám zapařují kebule. A za třetí jsem nějaký línej. To neznamená, že do toho nešlápnu a teď po prázdninách budou vycházet prostě dvě videa týdně a bude to tak. Ale to hlavní, co jsem vám chtěl říct, že vás všechny miluju. A Ježíš vás taky miluje. A tenhle obraz teda se bude dražit na Instagramu. Tím způsobem, kdo napíše do zprávy vyšší částku, tak ten vyhrává a bude to probíhat třeba do pondělí do 10 večer.
Tak to vše, co jsem vám chtěl dneska říct. Mějte se krásně. Užívejte tady toho párna, protože párno je zdarma zatím. A já půjdu se psem. A pokud máte nějaké otázky další, napište zde dolů do komentářů. To už jsem asi řekl 8krát, ne? Pokud otázky nemáte, tak buďte doma šťastný, spokojený a mějte se krásně. To bude pro tohle video všechno a čusíček, busíček.